Významnější pro historiky než samotný objev rotundy na předhradí na Břeclavi po Hansku byl neboštík, respektive jeden z neboštíků, který byl uložen v centrální poloze, přičemž stáří této stavby, jakož i způsob uložení, nastolili celý okruh otázek, které přivedly ke spolupráci historiky a archeology, a na základě takto nastoleného rozevřeného vějíře otázek jsme dokázali sformulovat novou představu o pádu Mojmírovské říše Velké Moravy na počátku 10. století. A to, co se nám podařilo na Pohansku v roce 2006, patří těm opravdu významným objevům. Našli jsme na předhradí Velkomoravského centra na Pohansku pozůstatky Velkomoravského kostela, rotundy, jedna ze staveb, která tvoří nejstarší skupinu našich církevních památek. Nejenom to, uvnitř tohoto kostela jsme našli hroby a v jeho okolí velké pohřebiště. Tento objev byl natolik významný, že jsme svolali naši kolegy, přátelé, kteří se zaměřili na interpretaci tohoto významného objevu. A z této spolupráce nakonec vzešla kniha, která nyní vychází v prestižním zahraničním nakladatelství Brill.